Národní divadlo Moravskoslezské uvede další premiéru. Tentokrát se bude jednat o Sofoklovu řeckou tragédii Filoktétes. Světová premiéra se uskuteční už v tomto týdnu v divadle Antonína Dvořáka a od 23. května ji diváci mohou slédnout v Praze na scéně Národního divadla v rámci programu Mezinárodního hudebního festivalu. Nastudování hry bylo pro umělce extrémně náročné a vyžadovalo vysokou koncentraci. Já jsem na to měl velice málo času, já jsem to vlastně začal studovat 20 dní před zkouškami s dirigentem, ale ten part je extrémně náročný. V životě nikdy jsem takový náročný part nespíval, jak tesiturou, to znamená polohou, jak se to zpívá vysoko, tak i dramatičností. Takže je to opravdu nejtěžší, co jsem kdy v životě zpíval. Libreto k antické hře sestavil sám skladatel Jan Klusák z textu Sofoklova dramatu v překladu Rudolfa Mertlíka. Autor se rozhodl respektovat složitost a jazyk antických her. Spojnici mezi vlastně tím světem té antické hry, odehrává se to v 10. roce trojských válek. Je tam samozřejmě ta individuální tragédie toho Filoktéta, který tam byl před 10 lety na ten ostrov Lemnos odložen. Tam je samozřejmě i částečně jakýsi autobiografický pocit autora, takže snažili jsme se najít vlastně to napětí mezi tím příběhem zpracovaným Sofoklem, mezi tou lidskou rovinou, proto to odehrává v nějakých antických chitonech, ale spíš ti vojáci, válečníci připomínají možná něčím současným, ale jsou stylizovaní, to se převedeno do současnosti.